Takže ahoj lidi, já jsem Puštík a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to je opět ze hry Sheiks of Egypt, je to po strašně dlouhé době. A bude to spíš takový tutoriál, protože všem, nebo většině nejde teda, aspoň mě to nejde a spoustě dalším lidem, nejde svět 27 na mobilu přes tu aplikaci vlastně, která není náročná jak na data, tak není náročná nějak na mobil, takže nepotřebujete mít nějak dobrý mobil a nic. A svět 27 má nový vzhled, jak jste si všichni mohli všimnout, takže je to prostě asi nevím, je to asi nějaké náročnější a takhle. Což je asi jasné, že jo, když tady je spoustu nových věcí a takhle. No, ale jde to teda na mobilu, ovšem je to asi náročnější teda na internet, nebo mě se to teda aspoň díl načítá všechno. A i na ten mobil to je určitě náročnější a nevím, jestli to teda půjde na všech verzích Androidu, ale myslím si, že určitě ne. A vlastně bude se jednat o to, že vy ten Sheiks of Egypt, prostě ten svět 27 spustit můžete. Ale musíte si stáhnout tady Sheiks of Egypt HD. Tady tohle. To je vlastně ta aplikace, kdy to máte vlastně takhle prostě úplně normálně, akorát vidíte, že tady na těch obrázcích je vidět, že tady má jakože tu lištu na tom tabletu nebo co to má. A takže tohle si vlastně stáhnete. A pak uděláte jeden, no dva kroky, nebo možná i víc. Prostě pošlete si, rozjedete tady tohle, tuhle aplikaci ve svém mobilu. Až se vám to nainstaluje, všechno už se vám udělá, tak to spustíte a dáte se přihlásit. Tam dáte, že jste zapomněli heslo a dáte si vyžádat nové heslo. To musí, nejlépe vám doporučuji to dělat zároveň, když máte k dispozici počítač, protože je to lepší. Takže vy si vlastně otevřete tu aplikaci, zadáte, že jste zapomněli heslo, zadáte jméno a e-mail, který jste k tomu jakože dali. Vám dojde nové heslo, je to asi, nevím kolik je to místné heslo, ale je to prostě nejde to zapamatovat, je to těžce zapamatovat, jsou to nějaké znaky, čísla, jo, písmena. To popřeházené nedává to smysl prostě. Takže si to otevřete na počítači a opíšete to do toho mobilu, jakože, jako byste se chtěli přihlásit. A v ten moment, když si zvolíte svět 27, naťukáte si tam jméno, heslo, tak vám to půjde normálně přihlásit. Budete tam mít ten starý vzhled a budete to mít přes tuhle aplikaci. Takže vlastně to bude vypadat přesně tak, jak to vypadá. Jo, takže vám to pojede, všechno bude bez problémů. Já jsem takhle dneska taky hrál díky tomu. A jako je to pohoda. Jde to v klidu, stačí vám i prostě nějaké slabší data, jako načítá se to díl, ale stačí vám i slabší data. Není to zase takový problém. Je to docela i pohoda. Tak teď já tady ještě zkusím podzemí, které teda asi nedám. Tak ho dáme večer. No takže já doufám, že jsem vám pomohl, takže já vám to ještě jednou zopakuju. Stáhnete si tuhle aplikaci Sheiks of Egypt HD. Otevřete ji, dáte si na počítači se přihlásíte na svůj e-mail, který jste zadávali při registraci. Pak si vyžádáte nové heslo přes mobil a to heslo napíšete do toho mobilu i se jménem a svět 27. Přihlásíte se a všechno vám půjde. Normálně bez problému, jako byste hráli na počítači, akorát to bude mít ten starý vzhled. Takže já doufám, že jsem vám pomohl. Snad se vám video líbilo, bylo to teda po delší době, ještě se rozhoduje, jestli teda vůbec budu natáčet nebo ne. A já vám děkuji, že jste si sledli tohle video a u dalšího videa. Ahoj.